50. ročník bude probíhat. Tak se samozřejmě ptejte. Rádi se pokusíme odpovědět. Pokud ne, tak máme připravený teda ten kočár, který do vás provez po závodišti. No a jak říkal náš pan ředitel, pro ty odvážnější i toho koně se sebe. Ale já myslím, že vybrali toho koně. Trend, to je taková móda. Pracuju tady na statku a připravuju trať na pro soutěže Zlatý Podkovy. Dobře, a jak se jmenujou koníci, kteří tak nás dnes povezou? Ten nalevo, ten hnědý, to je drak a tady to je plavák a Izabel a jmenuje se Jimmy. Tak mě rozjeďte. A my máme třeba do Zlatý Podkovy skok číslo 1, tak pláda, jdeme krok. Krok, oni nám usnuli a jdeme. Jeden je světlejší, který je tam.
Vy tady máte i rybáře, tady je to volně přístupné rybářů. To je sportovní rybí. To tady se dělají soutěže, přistání ryb. Tak, to tady do hodí části. Já hodí s tím, že tady chodí budou překonávat různé přistávky. Tady například je takový kok, přítok nahoru. Vláda nad přítokem a zatím ještě takový svah. To svakají nahoru nebo nahoru? Nahoru. Takhle po vrchu pojedou a potom vidíte, tady je udělaný ten novej skok, tady ta rampa je vybudovaná, to vidíte pěkně, a oni půjdou přes ten ceskok, přes tu kládu, no a tam je úplně nový skok televize. Vidíte, to je úzký profil a to je pro ty koně obtížný. Thank you.
půl to se neskáče tady. My se zaskákali třeba v předkole. Děkuji za instruktáží.